Ahoj, pizza mám vás doktor Zec s dalším dílem z hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species a tohle bude taky jako rychlejší videjko trošku, no rychlejší, u mě rychlejší, kratší, řekněme, v tom smyslu, protože máme sobotu byl stream, neděli teďka bude stream a je to potřeba proložit videem, neskončili jsme ještě, teda pokračujeme dál, protože jsme ještě ani nedoběhli do konce hry, jakoby do toho roku 2500, kdy na body to končí. Aktuálně je rok 2479, odehráli jsme ty sotva, já nevím, asi 9 let, málo. Jde to pomalu, pauzujeme to furt. Já to pauzuju furt, protože prostě je potřeba sledovat spoustu věcí, všemožný flotily. Co se stalo, hlavní takový zhrnutí, zničili jsme tu jejich velkou megaflotilu, dobili jsme jejich hlavní v podstatě území, tady zbývají dvě soustavy, které oni ještě sebrali vyzraky. Vyzraky v podstatě zmizely z planet, tady z galaxie. Tykaní mají ještě tady nějaký drobný území, který teďka dobývá Boraxisova flotila, takže okay, musíme dobít tohle. Tam je planeta, není dobrý, tam je jenom inhibitor na stanici, takže to dobijeme. Měli jsme strašný problém s pirátstvím, řešili jsme ekonomiku, to byla taky hrozná pirátství, tady furt mám takový pocit trošku zlobí, ano tady. Teď bohužel mám tak málo z kapacity stanic, že tady novou stanici nepostavím. Tady se nám podařilo to snížit, to pirátství tady bylo velký, tady ještě teda hrozný. Teď přemýšlím, jak to uděláme, jestli neuděláme jenom... Víte co, jak to uděláme, tyjo? Já přestavím některé moduly, já tady mám obraný moduly a já přestanu dělat raketový a budu dělat hangár, protože oni mají Trade Protection 10. Tyhle mají 5 a raketový mají taky 5, takže budeme dělat všude ty hangár beje místo nich. On zde ne, ok, tak nic. Zde taky ne, já jsem to všechno smazal víceméně, já už to tady nemám, ok, tady teda jsme postavili novou stanici, tak tady postavíme další, tenhle ten uvidíme, jak to pomůže, no a tady bohužel na stanici není prostor, leda tady, tak tady dáme takhle hangár bay místo tohohle a ještě, já nevím, mám strašně velkou naval kapacity, takže možná místo jednoho Anchorage asi bych to tady viděl i, zkusíme, uvidíme, co to udělá, protože tady přicházím docela do straight value. No, obchod mi tady proniká, uniká mezi prsty, nebo mezi piráty spíš. Tak, tady řešíme poslední zbytky tykanů, tady je menší základna, tady se o to postará náš oblíbený Juggernaut, který musí vyrábět lodě, tak šup. Tady máme další dvě bitevní lodě, ty by se mohly probojovat sem, nebo případně, zničte tu, ta flotila, jak je velká, 27, 8, 9 stanice, to by mohli, dva a půl stanice, 8-9 flotila, ok, to porazej vyzraky. Takže se přesuňte sem bitevní lodě, máme spoustu dobitých planet mimochodem, spoustu nových sektorů, Kerbal sektor, což je bývalý sektor, když si zobrazíme sektorovou mapu, to je tohle sto. Z větší části je to bývalé území Tykanů a tady taky další, což je Jem Karana sektor, tady máme nový další sektor, to patřilo Mitroňanům a tady další takovýhle sektor. Výborně, takže jsme Kastodianem teďka odhlasovalo společenství, že jsme na dosmrti ochráncem galaxie. My můžeme reformovat, udělat mobilizaci, minus 5 trade value a 150 level kapacity, tak k ničemu. Galaktický standard je minus 2 kredity, 1 influence, tak k ničemu. Proclaim Galactic Imperium. Ohoho. Stormriderské Imperium se stane imperiálním jádrem. Budeme autoritáři a adoptujeme imperiální vládu a všechny nekompatibilní civiky jsou odstraněny. My jsme imperiálové stejně teďka. Takže tam by teoreticky neměl být problém asi, že jo, jestli jsem to dobře pochopil. Imperial government, autoritáři ještě, ok, autoritáři, my nejsme, ale nejsme fanatičtí, tak možná jestli v tom nebude problém, dobrý, to by teoreticky mělo být v pohodě, ale to si necháme samozřejmě na stream. Tak, my jsme zajali spoustu tady Quick Ipacip sektor, který je kde do prčic? To je tohle, jo, to je tohle.
tak ty sektory, ty jsou plný planet, já je terraformuju postupně, ono to tady není, počkej, tohle ne, jo, to je Ekumenopolis, to nemusíme terraformovat, ale tyhle ty, to je Ocean World, Koros, Continental, ten terraformujeme, Anaf, Guan, Gaun, ten jsme už terraformovali, je tady šílená kriminalita, máme tady šílenou nezaměstnanost, nebo nezaměstnanost, máme tady právě obrovskou zaměstnanost, nebo respektive chybí nám lidi, protože nemáme pracovní. No, už to tady začíná, už se tady gangy už tady bojujou. Tady jsme nevyhlásili jsme, martial law, stanný právo. Antikriminální kampaň. Ale, nevím, to by mohlo stačit, počkej, kde mi útočej? Jo, tady, oni tady probíhají, ok, tak se vraťte zpátky, zničte je a uvidíme, no tady to bude na prd. Já tady možná rozdělím ty flotily na dvě, to bude jednodušší, Boraxisova flotila, rozseknem jí ve dví. No, takže, co já musím teďka udělat je, ty nový sektory, které jsou strašně na prd a blbě se budou zpracovávat, blbě se budou opravovat, tak já je musím předat do zprávy vazalům. Já z nich udělám vazaly nový. Ale to bude trvat chvíli, protože musíme prvé dokončit válku. A já tady asi zbourám ještě nějaký budovy. Nějaký distrikty. Takže, protože to je strašně moc volných pracovních míst. Zbytečně mi to žere energy kredity, to jsme už řešili taky. Parada. Měl jsem spoustu, byli jsme minus plyny, to už jsme v plusu naštěstí, super, protože bylo spousta stanic výzkumných, nebo laboratoří. A ty žrali extrémní množství plynů. Takže to tady necháme, to jsou, no počkej, to tady necháme, tady nikdo nepracuje, a pracuje tam v jedný, tak jednu zbouráme. Jo, a tady se nikdo nepracuje. Tohle zbouráme. Ono to bude žrát moc věcí. Tak. Co tady je dál? Potřebujeme ale extrémně srovnat sprawl, administrativní kapacitu. Ta je šílená aktuálně, takže to je potřeba srovnat. Dobrý, to zatím asi necháme tady. Uvidíme, no. Nejdůležitější je teďka aktuálně dokončit válku co nejrychleji, abychom mohli vytvořit vazaly, protože dokud nebude válka dokončena, tak vazaly nedokončíme. Já tam nemám populace, to je taky problém, no. Já potřebuji aspoň nějaký specialisty. Možná je tam přesuneme z našich planet aspoň. To teoreticky by to šlo. Třeba z Esmiku tam hodit. Že u sebe je nepotřebuju. To by šlo teoreticky, jo. OK. To bychom mohli udělat. To není úplně blbej nápad, ale jsem nikdy nedělal. To uděláme. Z našich zavedených planet už tam hodit enforcery. Tak. A ze Stormwallu. Tam jich je 8. Tam jich není potřeba tolik. Je do prčice, já je nedal. Počkej, já jsem na té planetě nedal. Co to je Gaun? Takhle. No a oni se už nezmění. Když to dáte... Oh, počkej, tak schválně. Teď něco vytestujeme. Jeden se tam dal. Do prčic. Oni prostě nechtějí, když dáte preferovanou planet, práci jako ten enforcer, tak oni prostě do toho nejdou. Prvé mi to hodí 3 tyhle.
Nebo dva mi to hodilo, protože jsem to neměl ještě. Hele, gateway, bránu jsme zkonstruovali super a tady potřebujeme taky hodit. Ale tady to bude problém, protože to je blbá planeta. Hodíme tam z těch nových planet, co máme, skerbolů, ty nový rasy, ty mi nebudou vadit, že tam budou jednoho... Počkej, já jsem to zase nedal preferenci, že jo? Nedal jsem to, okej. Okay. Jo, oni ale nemůžou dělat specialisty, mám takový pocit. Ajajaj, já tam stejně musím hodit ty naše, do prčínka, okej. Okay. Tak jo, tak z jaký planety? Z Vinhu třeba. Jednoho. Z Relrightu. Druhýho, tak schválně. Jsou tam dva, kriminalita, něco málo klesla. Dobrý, no, tak zkusíme, uvidíme, jestli tohle to zaberem. Tahle planeta taky měla vysokou kriminalitu, ale tam jsme to nějak potlačili, tady je hlavně nízká stabilita. To je špatný, ale to taky, z toho taky vytvoříme sektor, to je zde. Dobrá. Jsme trošku pořešili. A teď rychle dojet tu válku. Tak... A ještě jsem zjistil, že tady je achievement, co si budeme snažit teďka na streamu, dodělat co nejvíc achievementů to půjde v tomhle, co můžu vlastně udělat za achievementy. Tak je tu achievement postavit mega art instalaci, což je mega struktura v mlhovině. Že já tak koukám, já nemám žádnou mlhovinu nikde asi, že jo? Počkej, vizuálně mlhovina, to je tohle, ne? Nebílé, jasně, nebílé, okej. Okay. Tak to je blbé, já mám takový pocit, že já nemám žádnou mlhovinu. Oh, wait, wow, co se děje? OK. Tady se naháníme, OK, dobrá, tohle mě nebaví, takže rozdělíme flotilu. Máme pár volných admirálů, proč jich máme tolik volných? Jo, protože jsem něco, nějaký flotily spojoval zase. Ty pojedeš sem a ty druhej, Boraxis, ty pojedeš sem. Flotila, to bude v pohodě. Kde je ještě low stability? Nebo low stability je na tom na night shiftu, že jo? OK, no to musíme rychle... rychle pořešit. Jak zvednu stabilitu? Jak zvedneme stabilitu? Overcrowding to tady rozhodně nehrozí. Low amenities... je v plusu. Kriminalita není. Tak nic z toho, co tady píšou, že to snižuje... mi to nesnižuje. Ne, spíš jde o populaci, že tady máme spoustu populace, který nás neschvalujou, ale to se nedá nic dělat. My je odsouváme, my je nevraždíme, my je nevyhlazujeme, my jenom prostě odsuneme. Hold. Se nedá nic dělat. Jo, a ta nová flotila se furt nedala dohromady. Já jsem vytvořil flotilu přes Fleet Manager a ona se nespojila. Ale už nikdy, on to je fakt nefunkční funkce v téhle hře. Ono to je docela šikovný v momentě, kdy nepotřebujete jako rychle flotilu. Máte neomezený, řekněme, zdroje a nepotřebujete to sledovat. Takže to je super věc, ale jinak když potřebujete rychle a potřebujete sledovat, kde co se vyrábí a kam se co přesouvá a jestli je to včas, ne. Tak, my jsme založili nový kolonie, protože jsme zjistili, že na Terminal Egress, tady v téhle soustavě, kde je hlavní brána, můžeme kolonizovat, respektive terraformovat ty nanosvěty na Ocean Worldy. Takže teď jsme to kolonizovali. A už jsou tam postavené budovy, jak je to možné? Pff, ha, nevím, OK, beru. Ja, už je to tam postavený, ten základ, tyjo. What the fuck? To stavím já v základu tyhle ty věci, vždycky. Nebo takhle, stavím tam, já tam stavím spíš nano, tohle nepotřebujeme. Já tam stavím administrativní kancly. Takže to nahradíme. Ono to už je vyupgradeovaný, ne tohle z toho, ne jasně, no. To je škoda, ale se nedá nic dělat. Ne resettle, replace.
Tak, administrativní kancel, tohle jdeš potom. Dobrá, a ještě tady jedna planeta někde, tady, bum, bum, bum. A ta se kolonizuje, paráda. Tak jo, to budou další tři planety a pak na streamu ještě prokoumáme tuhle soustavu. Nebo ten L-cluster. Co tam je za tajemství? Tam by mohlo být ještě nějaké tajemství se skrývat. Tady 10, 9, 2, 4, 3, to je docela silný, tyjo, ale 79 tisíc by to mělo zničit, tak šup tam s tím. Dobrá, šup sem s tím, zničte tu flotilu a pak leďte sem. Ano, jo, darové se přidali k komunitě, no protože tady vznikla zase v Kobariánech mecha spoura. Roboti se zbouřili, takže to je nádhera. Tak. Můžeš mi říct, jo, ne, dobrý, nemusíš mi nic říkat, paráda, oni to dobili už, skvělé. Takže tady jsou tykaní vyhlazení, kromě tadyhle ještě soustavy, ale jinak je to fuč, takže super. Takže se přesuňte sem třeba, tady máme další nějaký bitevní lodě a jo, tady z našeho okolí už tykaní nehrozí. Dobrá. Tak, ty to potřeba tady vyhladit, tady piu piu piu, naše flotily už mají i technologickou v podstatě převahu. Enigmatic Decoder. Tohle už asi strosek nedokoumám. Ty ano, možná bych mohl ještě dokoumat strosek, počkej, kde máme vědecký lodě? Zde, tady jsou ještě trosky. Kolik jich tam je? Jedna. Nemáme ještě někde trosky? Situation log. Sakra, dost trosek tady je. Tady jsou všechny tady. No počkej, ne to je. Kde jsou? Někde by mělo být mrtě trosek teda. Ale jako hodně. Korint, Halvan, Sinistra. Počkej, to bude všude tady ještě. Tady. Kde to je? Tady. No jasně, tady je spousta trosek. Holy moly. Jo, on zkoumá tohle. Oh, on to nedokoumal. Počkej, on zemřel. No, co se stalo? Excavate. Dobrá, to musíme to rychle dokoumat, takže... Science ship. Výborně. Zatím tohle zkoumat nebudeme, to můžeme doskoumat teoreticky pomocí... těch průzkumů trosek. Tak, štíty. Máme strašný penalizace. Strašný penalizace za ten sprawl. Tady by mohla být nebula, není. Kurňa, já nemám žádnou mlhovinu nikde, to je zrada. Hledá se mlhovina. Ani tady není mlhovina, tady taky není mlhovina, tady jsme obsadili, tyjo, vtipné. Mi neříkej, že nemám mlhovinu, tady je mlhovina, ty bláho. Já fakt nemám mlhovinu nikde. Okej. Okay. 15 stabilita. Buď to neleze nahoru. As part of our observation efforts on abduction teams have been surgically installed brain implants. Jako součást našich pozorovacích snah na Fekardu 3, to bude asi možná nějaká ta méně vyvinutá planeta, ty primitivové, který tam pozorujeme. Únosové týmy chirurgicky instalovaly mozkové implantáty do množství cizmických... Jo, cizmaní, jo, to je doba bronzová nebo železná tam. Do těch testovacích subjektů, aby je sledovali a monitorovali jejich chování. Naštěstí kvůli nějakým výrobním vadám mnoho z těchto implantátů nějak jako selhalo a mají nyní nepříznivé účinky na chování těch subjektů. Bylo zde několik sebevražd a alespoň tři případy násilné hysterie. Ježišmarja. Posádka pozorovací základny požádala o pomoc, aby tak nějak jako sebrala ty zbývající subjekty.
a odstranila jejich implantáty předtím, než zde bude více incidentů. OK, dobrá, tak jo. To můžeme dořešit. Starbase kapacit. Tyva, já jsem přes 3 Starbase už zase. Proto je minus 540. Víte, stačí 3 Starbase přes a už jste minus 500, jako. To s tím není radno si zahrávat. Oni jsou tady cizmani, myslím, že ano. Tady je nějaký. Co to potřebuje? Asi science ship, ne? Jo, science ship. Tak, jedna věc. Tohle, vědci, boom, třeba. To je úplně jedno, stejně vás za chvilku vyhodím asi. Dva. Tři. Tak. Zkoumej. Výborně. Teď musíme pořešit ty základny. To jsou z těch nově dobytých tady územíček. Tahle je super, tyjo. Tam je černá díra. Potřebujeme. Ale tyhle ty nepotřebujeme. Tak dál, čistíme. Oni tady mají planetu dobytou, nebo co to tady je? Musíme vyčistit flotily prve. To má prioritu. A ještě nějaký základy někde asi jsme získali. Tohle jsme získali. Taky nepotřebujeme. Tak, to by mělo stačit, to bude akorát. Dobrá, a pak budeme muset udělat velkou čistku v základnách, abychom to všechno upravili. Tak. Tady ten obchod je stále marnej, no, co se dá dělat. Teď nám hrozí ale, že oni můžou Fallen Empire vyhlásit mír? Nevím. Uvidíme. Tady se ještě rozrůstají docela dost, to je nepříjemný. A jinak už to je všechno. Takže v tom budeme pokračovat zase na streamu, protože z tohohle videa je to vše. Já vám tak moc děkuju. Specialista, super. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. A kde je ta planeta? Tady. Ze hry Stellaris za nového DLC Aquatic Species, no nového, už je relativně asi. Už není úplně nový, ale to je jedno. Je to nejnovější DLCčko. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, třeba teďka v neděli na streamu od 18:00. Tak čau.